Já se jmenuji Matěj Kvit, je mi 32 let, pocházím z malého městečka kousek od Ostravy a v současné chvíli žiji v Praze už asi 7 let a pracuji jako designer a rozpočtář pro koupelnové studio. Já mám rád celkově pozornost, jo? Pozornost, nějaké rozhovory, média, všechno, jakoby, co se k tomu jakoby patří, takže mě to baví. Já jsem extrovert velký, takže já si to užívám. Vždycky nejdřív jakoby jednám a až potom jakoby nějak přemýšlím, jestli to byl dobrý nápad nebo jestli to byla úplná blbost. Ale vždycky si za tím rozhodnutím stojím. Dokážu udělat nějakou show, udělat nějakou zábavu, takže se mnou lidi nenudí. Hladu se bojím strašně. Já hlavně jakoby potřebuji jíst co 2 hodiny, pořád. Takže to bude hodně pro mě složité a když jsem hladový, tak jsem hodně protivný, fakt hodně. Nerozdělám oheň, neuvařím, nepostavím přístřešek, neudělám tam nic. První den na ostrově, no představuju si to nějak tak, že se vylodíme a po 20 minutách začnu mít hlad. Nejvíc mi bude chybět určitě jídlo. Jídlo a pak ještě jídlo.